Je absolutně úžasné, že člověk může prožít den tak, jak si přeje. Jako malá jsem dělávala spousty sportu a bylo mi jedno, jakou zrovna hrajeme hru, jestli prší nebo co mám na sobě. Teď je to ale vše jinak. Člověk se zajímá více o to, co dělá, jak přitom vypadá a jakého výsledku chce dosáhnout. Protože samotný cíl je motivací, který nám dopřává prožít všechny úžasné chvíle mezi tím. A tohle jsem já, Domy, je mi 19 let a stále se snažím dokázat to, co miliony přede mnou, ovšem stále doufám, že se tam ještě to místo najde. Ráda propojuji celou módní branži dohromady, takže kromě navrhování oděvů také vlastním módní blog a YouTube kanál, kde se s vámi dělím o celý svůj život. Doufám, že se stanu módní návrhářkou a tak se proto snažím dělat vše, i když na to nemám školu. Protože když je člověk ze své práce nadšený, je to rozhodně ta správná cesta. A tohle je sen, na který se baví dívat a který bych chtěl možná každý jednou říct.